Čau, tak vás tady zdravím, je nedělní ráno. A nacházíme se před Kakutogi Academy, kde je Honza Soukup jako hlavní trenér. Se jdeme na zadním podívat a uděláme nějaký rozhovor. Tak snad nás tam pustí, když teďka trénuje. Ty vole, už tam slyším ty rány. Nazdar, Luziku! Nazdar! Čau. Se to ten rozhovor, jestli se jedeš čas chvilku. No tak pokud se vás najdu teda, no. Jo. Musím sklidit rukavice a jdeme to natočit teda. No rád za tím sedlout a tak na to. Dobrý. No tak to je úplně přesně. Já jsem začal karate asi od 10 let a furt jsem sledoval filmy s bojovou tematikou a to mě asi natklo natolik, že jsem to začal dělat. Nic tady jiného nebylo, takže jsem začal karate a u toho karate víceméně jsem zůstal až do teď. I když dělám teď jiný styl, nebo k tomu ještě boxuju, ale víceméně to karate mi tak uchvátilo, že ho dělám furt. No, tak samozřejmě ty bojové sporty, hlavně karate, vlastně ta kolébka je z Japonska, že v Japonsku to vzniklo, nebo z Okinawy, pak to přišlo přímo do Tokia, do Japonska. Tak každý, kdo cvičí dlouho nějaký bojový umění, tak se tam chce dostat a zacvičit se tam s těma mistrama. Takže já jsem chtěl od jak živa tam jet, dostal jsem nabídku a neváhal jsem, přerušil jsem tady práci, odjel jsem do Japonska, kde jsem v podstatě i pracoval, trénoval a vzdělával se v těch bojových umění. Tak já jsem ze začátku tam měl jako číšník, ale u toho jsem hned nezůstal. Zaměstnavatel viděl, že jsem silnej, tak mě hodil tam k prasatům a k dobytku a jsem v podstatě se staral o zvířata, tahal jsem tam pytle, krmil jsem je, vážil jsem tam různé věci, protože on tam dělal testy jakoby na potravě, takže jsem se podílel prostě v přípravě té potravy a tak dále. 6,5 let. 3 roky jsem byl na Kyushu, dole na jihu Japonska, pak jsem v roce 2007 jsem skončil druhý na světě v plnokontaktním karate, Kyokushin karate a chtěl jsem zkusit vlastně K1, tak jsem začal boxovat tady v Čechách a Japonci říkali, jestli chci zápasit, byl jsem druhý na světě, takže mi umožní jít rovnou do K1, takže jsem neváhal, odjel jsem zpátky do Tokia a tam jsem byl další 3,5 let. No, tak vlastně ty K1 zase tolik zápasů nemám, jelikož jsem měl spoustu zápasů v Kyokushinu, který se těžko dají spočítat, protože tam to je v podstatě, tam jsou jakoby pyramidy nebo pavouky, že jo, tam to není o jednom zápase, takže tam jsem jich měl hodně, nevím, třeba plácnu okolo 70-80 zápasů a vlastně v té K1, tam jsem rovnou přišel do té velké K1, tak těch zápasů tolik nebylo, pak jsem něco dohnal tady v Čechách a v zahraničí, takže počítám kolem 20 zápasů profesionálních v K1. Těžší zápas, hodně těch zápasů jsou specifický, jeden je třeba těžší v tom, že třeba jsem nějaký načatej, že mám nějaké zranění a teď s tím bojuju, a nebo opravdu si šáhnu na dno fyzicky. Tak asi nejtěžší zápas paradoxně byl tady v Čechách a bylo to nákladně s Faisal Hučím se jmenoval. A ten byl těžký v tom, že ve druhé kole jsem byl počítaný, jsem dostal na nos, nemohl jsem dechat. A teď mě spadla fyzička a ten zápas jsem nechtěl pustit, soupeř byl tvrdý, ani oku se nehnul zpátky, takže tam jsem bojoval opravdu do posledního dechu, bylo prodloužení a tam opravdu tam to šlo úplně do nuly. Tam jsem se vyšťavil, nulová fyzička, jenom si to víceméně jel srdce. Samozřejmě já jsem viděl, že dobře boxuje, tak jsem to vsázel hlavně v prvním kole na nohy, jenže s tím to nic nedělalo, ten furt šel dopředu, že jo, boxoval. Já jsem pak začal taky boxovat, tak jsme se přeboxovávali, no a pak to vlastně v tom druhém kole zase tam nalít na jeden kontr, no a pak v podstatě
vlastně už jsem to táhl prostě tou houževnatostí až do toho prodloužení. Hlavně do vítězství, jo? No. A hlavně se chcem zeptat, protože to se nikdo nezeptal ještě na Ondru Hutníka. Ty jsi měl vlastně zápas, vlastně to bylo o českou jedničku, dá se říct. A vlastně tam trošku nepadly pravidla dobře, že jo? Tak samozřejmě ty pravidla jsem chtěl v K1 bez klinčů, protože jsem věděl, že za prvé Ondra to hodně stavuje do těch klinčů, který mě samozřejmě nevyhovujou. Nedělám to, nechtěl jsem se tahat v klinči. Za druhý samozřejmě, na to se nechci vymlouvat, nějaká zase jakoby zdravotní problémy, ale nicméně do toho zápasu jsem šel, těšil jsem se na ten zápas. Dopadlo to, jak dopadlo, první 2 kola super, v tom třetím prostě to furt bylo jakoby o těch klinčích, furt jakoby o stahování, až jakoby, tak mě ten zápas jakoby se hodně znechutil tím koncem a dopadlo to, jak to dopadlo a jsem prohrál na body. No, tak samozřejmě, že mám rodinu, už takovou trošku rozvětvenou, mám 2 malé děti, manželku. Janu Kořínkovou mimochodem, teď jsou po jázdy, asi úplně. To je vlastně taky zápasí v Kyokushin karate. A samozřejmě, že i s tím věkem, s tou rodinou je taky těžký pak se připravit na zápasy, ale jelikož mi to furt stále baví, mám tady tělocvičnu, ještě chci něco odbouchat, tak ještě těch pár, nechci říct extra let, ale 1, 2 let bych ještě chtěl zápasit a pak jít na zasloužený odpočinek a už se víc věnovat té rodině, protože když člověk profesionálně trénuje, tak prostě zanedbává všechno okolo, musí být tak trošku sobec a prostě v té tělocvičně vyrůstat a prostě ty děti pak jdou stranou a to mě teď mrzí a po každém zápase prostě chci se odpočinout, užít se s dětma, starat se o tu rodinu, protože si myslím, že v dnešní době je prostě nejvíc. No tak já mám 2 holky, jedna je teda ta starší, co beru na zápasy, ale ta moc jakoby nevnímá, moc se jí to jakoby nelíbí ty bojové sporty, když jí tam jsem na karate, aby se mnou cvičila, tak spíš jakoby tancování, plaváníčko a líčeníčko, takže to je taková typická moje holčička, takže uvidíme, jak to dopadne a co z ní bude. Já si proto připravil takový dáreček, že vlastně máš tu dceru, tak vlastně jakoby takovou maličkost. My nevíme, co pro ty malé děti, tak jsme chtěli jako něco v dospělosti, Mám to vytáhnout, určitě, tak jsme si mysleli, že to je hezký dárek, jako... Tak to není asi pro dcerku. To je pro dcerku, až vyroste, nebo spíš pro maminku, ne? Spíš pro maminku a tohle možná ani nepotřebuji. S tím mým zdravotním stavem to je trošku taky komplikovaný, jak prostě začnu hodně trénovat, už se blíží ten konec té vrcholové přípravy, tak prostě dávám do toho všechno a většinou mě skolí nějaká viróza, ale vždycky třeba dopředu nebo až po tom zápase, takže to vždycky šlo. Ale teď to bylo přesně v den zápasu, jsem měl prostě teploty, měl jsem hodně zkušenýho soupeře, který mimochodem porazil vlastně Ilungu, co s ním prohrál Spable a šel opravdu s dobrýma jménama. Těžký soupeř a do tohohle zápase musím mít 100% připravený. Není možný tam jít na antibiotikách, není možný tam jít s teplotou a prostě ať jsem dělal, co jsem dělal, ať jsem chodil do doktorů, který mi píchli homeopatika, různý pozbuzovače, tak prostě to nešlo, musel jsem ten zápas přerušit, protože tam bych se pak hýbal nebo bych tam stál jak nudle bandasce a ten by do mě bušil a by neměl žádný smysl ani pro diváky, ani pro mě. A pak nějaká rekonvalescence, abych mohl zalehnout na několik měsíců a to jsem nechtěl.
Tak řekni první, co ti k tomu napadne. Porno. Sex. Gym. Trénování. Fast food. Jídlo. Protein. Protein. Pitný režim. Hudba. Hudba. Disco. Zubař. Zubař. Trhání, vrtání. Politika. Šmejdi. Láska. Láska. Kolik přenáší. Ne. Alkohol. Alkohol. Opilost. Rodina. Rodina. Smysl života. Imigranti. Imigranti. K tomu se radši nebudu vyjadřovat. Druhá část vlastně bleskového výslechu. Teď odpověď na otázky stručně a rychle. Oblíbený herec. Belmondo. Oblíbená barva. Červená. Oblíbené jídlo. Japonské. Jsi romantik. Ne. Tvůj největší úspěch. Druhý na mistrovství světa v Kyokushin karate. Tvůj vzor a proč? Vzory moc nemám, ale Sandy Hook. Co nesnášíš? Lež. Co tě dokáže nasrat? Zase, když mi nikdo nezvedá telefony. Tvoje nejhorší vlastnost? Teď moc nemám. Oblíbený gym? Můj. Máš nějaký typ ženy vyhraněný? No samozřejmě. Velký prsa, malý zadek. Takže přesně tvoje manželka. Tak. Co máš za auto? Hondu. CRV. Kola nebo Pepsi. Kola. Sláva nebo prachy. Sláva. Auto nebo motorka. Auto. Moře nebo hory. Obojí. Sparta nebo Slávie. Je mi to jedno. Trenky nebo slipy. Trenky. Tak tady Honza je známý hlavně svýma pověstnýma kopama těžkýma a my jsme si s Patrikem řekli, jestli nám něco dokáže na nás. Velmi rád, kluci. Velmi rád, tak to bude velmi bolet. Odstůj. No počkej, ale. Jak to sluší? No, je to slušný. Honzo, děkuji ti, že jsi to pokuhat. Bylo to. Raz. Popři se! A tři. Ty vole. Ty pičo. Ale vidíš. To bude ale jo. Dělej pojď. To máme. A dík. Já se nezvednu, zkoušu. Jsi dobré. Tam byla taková skrz tamhle, no. To byla skrz. Ale možná jsme normálně iba trošku kyčel. Tak my Honzíkovi děkujeme za loukiky, za rozhovor. Doopravdy je to silný, strašně hodně silný zítra. Honzíku, děkujeme. Taky kluci. Čau. Díky moc. Jde se zacvičit, No určitě. Ty se takový ženy. Ale vůbec. No super, to se převlíknou, pojď Patriku. Žalvík ten, ty vole, ty bojí tahnat takhle, strašně. Opak, reálně to jako to strašně. No, to nedávám. To taky ne. Víš, co jsem udělal? Co? Ty jsi jako pohádal. Fakt, to je fakt. Pak děkujem a... Už jdete, jo? No, zase někdy příště. Jo. Jsem hezky, Ale taky. Čau. Já budu chodit kolem nebudu, jak to bolí. Ale kuci, ale tady mi něco ještě chybí, ty jo. Co ti může chybět, jako? Já zase mi pohár nějakej. Cože? Co to řek? Jaký co? Ale to je mladej. No, jak se nezlob, já ho chtěl vrátit, já jsem si chtěl jenom půjčit. Nechceš ještě jeden luky? Ne, já se nezlob. No co? Ale jako nebudu